Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude valentýnský líčení. Říkala jsem si, že letos teda musím nějaký vytvořit, loni myslím, že jsem žádný netočila, ale měla jsem jenom článek na blogu. Ale to jsem chtěla něco zase takového do růžova vytvořit, takže tady to je. A k tomu i valentýnský nechty a to zase v jiném videu. Takže pokud chcete vidět tohoto růžovoučký valentýnský líčení, můžete koukat dál. Začnu make-upem Lasting Finish od Rimmelu, který mi teďka v zimě právě nejvíc sedí barevně, hodně světlonky a krásně sedí a hydratuje. Dál použiju Astor Perfect Stay, tady tenhle ten korektor, který nanesu pod oči, na bradu, na nos a na čelo. A zapracuju houbičkou postříkanou fixačním sprejem od Avonu. No a všechno to zafixuju pudrem od Dermacolu. No a dneska si vezmu bronzer od Makeup Revolution, nebo jak chcete. A to nanosím jenom pak maličko, protože je hodně, hodně tmavý teďka v zimě. Já si vezmu teď můj momentálně nejoblíbenější tvářenku od Trendy Dab a normálně nanesu, jako vždycky. No a dneska nám s rozjasněním pomůže tenhle nový rozjasňovač od Freedomu, teda já ho mám novej, není novej. A je zatím super. Tentokrát budu používat paletku od Naraz a začnu tímhle tím fialkovým stínem, který nanesu do záhybu oka. Jako další si vezmu tenhle ten hnědový nový stín a ten nanesu do vnějšího koutku oka. A růžová nesmí ve valentýnském líčení samozřejmě chybět, takže nanesu tuhle tu krásnou světlonkou růžovou přes celý pohyblivý líčko. A bílým stínem rozjasním místo pod obočím. No a tenhle stín nanesu i do vnitřního koutku oka. Teď si vezmu bílou tušku na waterline a stejný hnědý stín použiju i na spodní líčko pod řasy. No a dneska si nakreslím i linky a vezmu si tohleto superliner pen od L'Oréal. Teďka použiju momentálně moji nejoblíbenější řasenku od Trendy Dab, která je vážně úžasná a krásný řasy pro Češi. Na obočí použiju jako vždycky moji tušku od Catrice a zase ho pročišu a vykreslím.
Karty si nejdřív vykreslím tady tou kontrovací tuškou od Essence v takovým krásným mauve odstínu. A přes konturku nanesu ještě tuhle tu nádhernou vrtěnku od Trendy Dab od stínu 010, to je teďka moje úplně top. No a máme hotovo.